pigmentační ples poprvé. Dobrý. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a tohle video bude po delší době vlog. My dnes jedeme na ples. Nehorázně se těším, jelikož prostě na plese jsem hrozně dlouho nebyla a strašně se na tenhle ples těším. Takže abych vás uvedla do správné pozice. Takže mám na sobě župany, jelikož jsem se sprchovala. Mamka mi dělala vlasy, ale zatím je jenom kulmovala a budou se ještě dodělávat, takže to vám pak ještě taky natočím, jak budou vypadat. A dala jsem si krém na obličej, takže jsem taková leskla, aby mi jakoby zaschl a za chvíli se půjdu už malovat. Jinak obočí mám hotový, jelikož jsem včera byla na kosmetice, tak jsem si ho nechala nabarvit. Jinak vám strašně všem moc doporučuju, pokud nevíte kam na kosmetiku v Brně, tak OnePlus je strašně super, takže vám to moc doporučuju, protože ty holky, které to tam dělají, jsou strašně milí a my ze Segrou strašně máme rádi a oni jsou na nás strašně hodný a prostě tykáme si takhle. Takže vám to určitě doporučuju. Teď a budu si dělat oči a ještě make-up a tohle to všechno, protože prostě potřebuji si notit plat, že jo, když nejdu jenom do školy, ale jdu prostě na ples, tak potřebuji vypadat. A taková dost vtipná věc je, že moje sestra se prostě nemůže rozhodnout, které boty si vezme. Ale tady takhle se prostě rozhoduje, které si vezme, jo. Tak napište do komentářů, které se vám nejvíc líbí. Mně tyhle. Nádhera. Tak super, no. Zase u mě v pokoji. Takže mamka mi jde teďka ještě dočesávat a já už jsem nalíčená. Mám stíny, takový make-up artěnku, teďka mám sundanou, protože ještě potřebuji přečistit zuby. Já mamka má taky stíny. A mám takhle nakulmovaný ty vlasy, ale mamka mi ještě... Ahoj. Ahoj. Už jsme kompletní a jedeme na ten ples. Takže jdeme do tohohle hotelu, tady Internacionál v Brně. Už máme stůl. Ne, až se mnou se. To jsou ročníky. 69 to, 70. Mamce to sluší? V Brně a ředitel Martin Pavlík. Dobrý večer, dámy a pánové. Jak jsem slyšel, že dnešní téma je filmové hvězdy, tak jsem zháněl. Jsi taková tmavá. Nejsilnější, jsi tmavá. By bylo to vidět. Tady jsou ceny. To se budou vidět. O, televize. Kolečka Bravo. The Texas wait was slowly swallowed. Ready, I'm so outside. Jestli tady mi tam ještě žlutou. Jo, žlutou. Tady máme i takhle báju, jak dává čokoládové fontány. Ona jede. Ale o to vůbec nejde vidět. Hej, ale jak to mám to dávat? Si jdu taky vzít. Počkejte ten rebel. Už jsem naprosto plná, ale... Zase natáčí. No holka furt jenom natáčí, tady tato. Všude kolem nás je máj. Význam, čím se chceme víc, tím míň se máme. Tolik dní a ten žár nepřechází, jen tvá láska mi schází neznámá. Mám 69, 19.
vyhrajeme